stříbrná Zuzana Hejnová. Zuzko, ohromná gratulace, jaké jsou vaše bezprostřední pocity? Jo, děkuju moc. Já jsem hrozně šťastná, jsem konečně dokázala se prosadit i v hale a je to pro mě opravdu skvělá známka, že spolupráce funguje a že se máme na co těšit v létě. A když ten čas asi nebyl nic moc, tak ve finále se hraje prostě na medaile a to jsem dokázala uhájit, takže mám hroznou radost. Na seběhu jste byla až na třetím místě, věřila jste, že v závěru ještě dokážete svoje soupeřky předběhnout? Věřila, no, já jsem na tom seběhu musela poměrně dost pomalit, ale nechtěla jsem se tam strkat. Ty koleze vždycky seberou člověku víc sil, než když si trochu přibrzdí. Nicméně potom mi hodně utekla právě francouzská, protože jsem musela obíhat, že jo. Ale já jsem hrozně šťastná i za to stříbro. Nepřekvapila vás Švýcarka, která ten závod hodně napálila a na konci vytuhla? Já jsem s ním tak počítala, že ona to rozběhne rychle. Měla jsem v plánu se zařadit za ní, ale francouzka mě tam zkušeně nepustila. Proto jsem zbíhala až třetí, nicméně trochu jsem spolíhala na to, že to překopne a potom vytuhne a naštěstí se to potvrdilo. Pomohlo vám, že jste do toho závodu mohla jít s čistou hlavou, přeci jenom jste říkala, že to není vaše hlavní disciplína. Já jsem to snažila užívat a cítila jsem se mnohem líp než včera. Výborně jsem se na dnešek vyspala a i když jsem byla hodně bolavá, tak jsem si říkala, že jsou asi bolaví úplně všechny ty holky. Že opravdu to není úplně sranda takhle tři čtvrtky během dvou dnů, ale bylo to úplně moje něčem jiným než včera a jsem ráda, že to takhle dopadlo. Tušíte už, jak si užijete oslavy? No to nevím, já doufám, že bude ještě víc medailí a že to pak oslavíme všechno na konci, na závěrečný party. Děkuju moc.